Takže nazdar lidi, já jsem Sparko a dneska jsme u dalšího videa. Jak víte, tak už vyšla jedna bitka 15.3., což je pátek. No a jdeme na novou sérii a první sérii. Takže no, jdeme na to. Tak jsem si už založil nějaký ten, takže nechal jsem si tam bonus 6 až Great New World. Čekáme si jenom doufám, že se vám líbí naše nové intro. Furt dělám, ale neměl jsem tolik času tento týden. Si chvilku počkáme. Jak to tak vidím, tak to na chvilku střihnu a uvidíme se za chvilku. Takže jsme zase zpátky a trošku jsem si to nechal načetnout, takže doufám, že to bude lepší. No, doufám, že mě půjde slyšet lépe než Minecraft, a přece bych si to ještě trošku tak. Kde bychom se mohli vydat? No, jdeme na sever. Taky ty kytičky bych si mohl zabrat. No, chtěl by to nějaké ovečky. Protože přece jenom ale jsem co našel. A jak se tak koukám, tak nic zajímavého v té šestce nebylo, že? Žádný krumpáč. Proč ne? Ty čanky. Snad to bude v příštím díle lepší. Že přece první a hned ty čanky, to už znáte. Takže si musíte trošku zvyknout. Já tež. A proč se mi to zdá nějak nahlas? Tak, proč nemám skina? Já mám skin. Co? Nevadí. Předtím dělá ho budu mít. Takže jak tak vidíte, tak jsem na Sparku. Za Sparku mám originálku. No, furt mají ty bugy. Že by si nenechal založit, tak asi tak vypadá. Ty fuko. A už slyším někde pavouka. Že někdy bude tady spawner. První začátky se fakt lakujou.
fakt nechápu. Vyskejte, začáteční jsem leku. Nic nevadí. To ani ovce nenajdu, nebo co jako. Pardon. Jestli jste to teďka slyšeli. No. Jsem si myslel, že tam vidím ovci. Proč nemám štěstí? Začátek. Laguje se to kvůli čankám. Nenajdu ovci, co ještě? Spadnu do džuzny, do lavy, nebo co? No, to je nehorázné na to. Jenom prasata, ty zase tím nepotřebuji. Slyším lavu. Tady je komu, takže se nakutáme. Ale hned ho přidělám. Tak tím se to vysvětluje. Na tom ostrově bych se mohl třeba opětovat. Takže už vidím, že zapadá slunko. Takže... No. Nebo se pokusit hledat vesnici. Tam, či tam, tam, či tam, tam. A jdu najít vesnici. To zkusím se. Já jenom přece, jestli by vám to nevadilo, tak bych si dal chvilku písů. Že přece na začátku nechci umřít, nechci hned fail, takže tak. Nebo aspoň pyramida. Stejně něco takového. Bažina. Já jsem to čekal. No. Ani nevím, jak dlouho. Ne, to bude ještě krátko. Takže tento díl je zaměřen jenom hledat ovce. Až bych si pár krav pozabíjel.
Jsem to tak zalaglo. No, to by stačilo. Tady mi už stačí. Chci hlavně ovce. Tak. Ovečky. Prosím. Takže přece to je jen film. No, vím, že to bude. Je to kratší díl, ale snad se vám líbil. Když tak dejte like, koment. A jestli nemáte ještě u mě odběr, tak určitě dejte. Jinak se můžete těšit, až bude 30 odběrů, tak bude speciál. A pište pod komenty, jaké challenge bych měl dělat. To mě hlavně zajímá. Že challenge, nevím, jestli budou tak častější. Ale někdy by mohly být. To slibuju. No, takže pro tento díl by to bylo všechno. Takže čau čau. A mějte se.